Nazdar lidi, vítám vás u 10. dílu mého Let's Play z Minecraftu. Takže půjdeme se vyspat. Tento díl bude trošku další. Teda doufám. A bude to takovej díl, ve kterém bych chtěl poděkovat za 7 odběrů na mém kanálu. A také tento díl bude jaký bonusový, že jsme našli Stronghold. Teď vám to budu ukázat. Ta Stronghold jsme našli už nevím v kolikátém dílu, ale tentokrát jsme našli i ten, co tomu říká tý kravině takový. Je to takovou věc, do které musíte narvat ty oči, tudy ma to asi nevede. Mohlo by to tudy ma víc, počkejte. No, raději nic nebudeme zkoušet. Ale vím, že jsem udělal někde nějakou chodbou. Tam mám cestičku udělanou, pěknou, malou. Podlouhatánskou cestu, mocí který se dokážu dostat do Strongholdu. By tohle? Jo, ne, to se zase láva. Si nepamatuju, jaká to byla. Tohle? Ne. Jej, hele hochu. Takže tě nemůžu jo, můžu tě zbít. On z toho tebe bylo nehezké překvapení. Kolik vás ještě na mě vybavne? Hele. Tyčkou tě. Tady budu fackovat tyčkou. A výborně. Ha! Ten noob ke mně nemůže, protože spadl do lávy. Bych to možná žedal jinudy. Ne. To je tohle. Jo, tohle je ta cesta. Tato cesta je velice dlouhá, ale dovede nám k tomu portálu. Po schodech nahoru. No, lezu, Steve. Au, zase jsem to přešel. Jo, no, a vidíte to? A jsme tam. Tady budeme si do pekla pozbírat ty kraviny. Nějaký už jsem tady nazbíral. A pak prostě budeme zmlátit toho draka. A teďko bych se rád najedl. Konzervy. To mi nebude stačit, že mám málo konzerv. Tak se nenajíme. Ale jo, skin mám připojen kapitána Sparkleze, který udělal klipy Revenge a ostatní. Máme jezírka, takže můžeme, dneska bych asi mohl udělat něco jako je napumpování tohle lávy. Tady někde důl a já chci jít do dolu. Já jsem se tam zbagnul. Půjdu do dolu. Co si teda uděláme? Mohli bychom si udělat tady někde toto. Farm. Carpenter, ten doufám mám. Tady tu fabriku to můžu dodělat, počkejte. Jo, můžu, si doděláme takovou jednu věc, která je docela důležitá pro rozvoj modu. A budeme dělat nějaké kraviny z forestry. Ano, už natáčím 4 minuty. To je hodně málo. No tady tam budu muset nějak něco s endem udělat. S těma portálama. Já zruším tady ten. Kopej se. Tak, získám jeden obsidian.
Zkusím prolítnout tady tímhle. Ups, ups, zamluv terén. Tak, objevili jsme se tady. Teď to vemu zase obráceně. Downloading terén. A objevili jsme se někde úplně jinde. Takže je něco s těma portálama. Já pak zkusím to nějak opravit a zatím se teda tady budu těšit ten obsidian. Se tady ho to tady celý budu muset rozbourat. Protože... Jo, nebo můžeme udělat tady ten back. Vylepšenej. Já nevím, kde to má. Tady. Carpenter. A. O, moc složitý. Ale my budeme rozbíjet ten portál teda. Kutám, kutám. Jsem ho nerozbil. Aspoň se stal pokrok, že jsem se neobjevil, já nevím kde jako minule. Zkusím tam se, že jsem se na to pojela fail. Tady budu půlku videa těžit. Tady ten blbej obsidian. Tady už to nakopu. Se budu co nejbližší. S tou se snaží dostat domů. To šedý je co? Šedý je můj doma. Tady ty krávy, ty už mě taky trošku deptaj. No já nemám nic, čím bych je zabil. Zkusíme je zmlátit tady tím. Aha, tak to nějak, jak se do té krávy nemůžu trefit. Takže nepašleme na to. Ne, určitě půjdu přes tu velkou poušť. Jako jsem musel jít. Nebo to tady vemu přes ty hory, jo. Ono tady vlastně vzít tady přes ty hory. Dobro, teda si jsem se obejít tady tu nesu velkou. Tady co tady je uhlí, kytky, voda. No, ale tady už vidím svůj barák, výborně. Jo, ještě jsem teda chtěl, že... mohl bych, pak až tohle se mi přestane bavit, si myslím, že mi přestane bavit tak krátkou dobu, tak bych mohl natáčet nový let's play. A napadlo mě, že bych od vás si nechal napsat, jaké mody byste tam chtěli mít. Můžete tam mít mody, já řeknu takový, který znám, třeba ty technický, ty bych tam rád nějaký dal. Forestry bych tam rád dal, teda můžu ho tam takhle. Forestry tam můžu dát, Buildcraft tam můžu dát, Equivalent Exchange pokud vyjde. A další tyhle si technické mody, které najdete, nevím kde. Ano, a máme vidět. A tady jsem ještě udělal takovou věc, recykl. 8 týmů, tady jsou konzervy. A změnily se truhly, ano. Udělal jsem takzvané personal čestky. Co tady je všechno? Čekajte nějak, když kliknete shift, tak ten... A jo. Tak to je normální. Když kliknete se shiftem, tak si ho uzamknete. Takhle to je receiver. Takhle to je. Takhle je normální.
Centrifuga. O, oh, poštovní známky. Letter. O. Oh. Eyes. Ty kraviny. Jo, to je tohle. To jsou pak nějaký další. Gatey. Raději budeme se věnovat jiným věcím, jako třeba tomu, že se na to vůbec nenaví. Tomu, že nám to tady udělalo nějaký ten Tindust. Abrejtry sem, to sem a ten Tindam do truhly. To ta druhá. Ano, a ještě jsem teda dodělal jsem tady tohle, že to máme takhle. Ale tady já. Čeličky jsem dal k sobě. No. Jo, ty plechovky jsem chtěl. Zase čtyři jenom. Ty mi nebudou stačit. Jde navíc plechovek. Tak ty možná. Vyhrá. Zase. Šest, tady se mě to zeptá, jestli to chci. Takže to budu chtít, jako když to chci, tak ono je to takhle vyslusné. Tady je teda ten... Jo, on to ještě tak chytrý, že mi to ještě dá do toho batohu. Šestinu to je sice moc, protože konzervy jsou zaš... Tolik a já si nechám udělat další konzervy. Jo, o, tady to pěkně vypaduje. Ne, tady. No. Uhlí ho máme hodně. Já možná, že bych mohl nechat nějaké to uhlí drtit. Ale. Kšípši. Domboň. Ovce. Osamělá ovce. Hm. Nás nemusí zajímat a dáme drtit iron. A spůjdeme. Nevím, co budeme dělat. To si nevím, no jako, tak tohle, jo, tu termifabriku, nebo jak se ty kravně nadává. Doufám, že mám zlato. Jo, vlastně zlato máme hodně, bych potřebuji na tu termafabriku. Analyzer. Raz, dva. Ne, nechci analyzer. Nechci. Terminical Fabrication. Raz, dva, tři, čtyři. Jednu truhlu. Čtyři ty. Dva kobl. Dva tady tyhle. A, co ještě? Ještě. Tři ty a jeden tým, teda doufám, že to je takhle. Teďka budeme craftit. Jo, pochopitelně zase všechno, bo tam tady ten miner bag. Tak, tak. Šest, to nestačí, takže ještě víc. A nebo podle počtu glowstoneů. Kolik je glowstoneů? Nula. A, sedm. Podle počtu glowstoneů si udělám jednu kovet, který se říká automatic craft. Tady tohle. Crafting logistic pipes. A vemu si ten... Vemu si jeden krafťák. Šest tyček. A nevím, že z dřeva. Potřeba možná, že si nebudeme potřebovat. Ale to budou nějaký tyčky do zásoby. Potřebuju kolik? Čtyři kolečka. A jeden crafting table, výborně.
Teďkom já, kudy má, se tady prokutám. To dopadne, když to vem tady tudy mach. O, co je dobře. Jo. Tady to je, jak jsem si tady kopal. To můžu do to, dorovna. A tady... Tady dám jeden... Crafting table. Který naučím jeden recept. Čo je víc? Toho. Tohoto kopru. A tin doufám mám u sebe. Ne, nemám. Tak ještě jeden tin si vemu. A já chci ten. To je strašný, že asi to. Dva tiny? No jo, pak mám dva. Teďka to tam nastavíme. Takzvaně, jak bych to řekl, a naprogramujeme. Tak. A dáme, tak. Open, to je nový tlačítko, a já chci import. Ty si mi tady nelíbíš, já to taky na pavouku. A teďka, když klikneme, by to mělo umět. A když budu chtít 4, tak ono mi to dát 1. Cože? Ergot, já jsem si ten nám v pátek vzal ten recept. To mi je nějaký trošku problém. Aha. Ne, trošku, ale dosti velký problém, jak to byl by ne. Tři. Jeden. Ano. Tak. Ta. Jeden tady ten. Import. Teďko, když budu chtít. No. No vidíš, že to jde dokonce. Automatizace mě poslouchá. Jenom trošku. Takže teďko... Simon je to bronz jako bronz. Děkuji, že tam potřeba ten, jo, tenhle ten krám. No a taky nový mod. Kde to tady už bylo. Jsem to chtěl, jo. Něčím otevřeným tady, ne. Jo, tady a je to... Redstone, takzvané. Bezdrátové redstone jsem si doinstaloval. To je takový mod, že můžete dělat na nevím kolik bloků dlouhý redstone vývody. Toho zlata chci o trošku víc. Dejme to může 6. O, co to je rychlý. Zbytky tam pochopitelně pak vrátím. Teďko, Terminator Fabrication, a já si jenom zapamatovat. A, jej, Hagrid, ještě sklo tam potřebuješ. To nevím, jestli mám. Jo, 16. Vidíš, i sklo máme dokonce. Kolik už natáčím? 19 minut. To už je docela dost. Tak, tak, ops, ops, Terminic Fabrication, výborně. Kam vrátíme pochopitelně všechny suroviny, které jsme neskraftili. No já budu... Jednu tady tu pipeku. Jo, a což já to budu dělat, chci dělat farm, ale to potřebuju. Bronz a redstone, takže stejně ten bronz budu potřebovat. Bronz, redstone, co tam je ještě takovýho. A nechci farm, a chci... Chci arborender. Takže... Aha, ze zlata... Teď mě to zabije.
Odhadem. No jo, a ještě tin. A když budu chtít udělat sekerku. Raz, dva, tři, čtyři. Pět diamantů! Tolik! A co tam ještě chce? Jo. Nějaký watercely. Mám dva. Kolikže budu? Pak mám tyhle. Pak si seřadíme truhlu. Takže. Tady to jsou bronz, ne golden. Jo. A jestli teda mám hodně tady toho. No nevím. A jí, jeden ten mi chybí. No vlastně já jsem to všechno vzal. Tak já to dokraftím. Tak. Vemu crafting table tady ten. A hurá, něco tady někde chodí. Tak a. Přesuneme se do naší továrničky malý. A dodáme tu nový stroj. Kop, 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 nakopneme to všechno. Ať nám to všechno pěkně jede. Takže. Já nevím. No první uděláme tady tu farmu. Sand. Takže nahoru dejte písek. Nahoru dejte písek. Nahoru dejte písek a pak. Do obráceného téčka redstone. Teda zlato. Ten jo tečku. A teďko nevím, co to bude dělat. Si už to konečně bude vyrábět ten item. Ty motory. Stačí mu to? Doufám, že mu to teda bude stačit. No. Jedu. Nějaký poto. Pošahaný ta výroba. Doopravdy to tak je. Sand. Čtyři elektronky. Výborně. Hodíme mu tam. O. Už je to? Ano, už je to nabitý. Výborně. Tak já udělám tu nejdražší elektronku, která existuje, a to je diamantová. Umělo se mi srdce. Carpenter. To je co? To je talenta. Kravina. Bohužel budu muset rozbourat. Hele. Stojí, ty mizero jeden. Že mi to spotřebuje celou lávu. Takže redstone a tynoprostřed. Jo. Redstone. Tynoprostřed. A vodu. A výborně. Jo. Redstone. Tin. Co to? Zdal se výkon. A už nám to dělá. Tento obvod. Kolik těchto obvodů budeme potřebovat? Dva. Takže udělej jeden mi. Pak mi udělej ještě jeden.
Ano, hele, no, jo, vodičku ti dám, ne, uděláš mi ještě jeden, a já to teda zkusím udělat. Tup, hop, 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 hop. A nemůžu, protože mi chybí tenhle. Ten vozejk. Co to tam raději importuju. Smart Electronic Circuit. Elektronky nějaký. Tyhle ty bloky. Tohle máme Arborender. A já chci ještě Logger. On se dělá úplně stejně. Ano, už tam nechci nic. Tohle se chci vypnout. Cvak, cvak, cvak. No, výborně. No, ono to zase bude klesat. Jo, tohle se jsou tyhle a já chci... Ne. Tohle chci to importovat. Takže. Ne, to nebude stačit. Ergo, budu muset jít nahoru zase. Můžu odevzdat redstone a tin. Tyto dvě suroviny už můžu odevzdat, protože je už nebudu potřebovat. Teda doufám. O, ještě jak se kraftí humus. Humus. Se kraftí tohle. Jo. A to je jednoduchý. A jak se teda kraftí ten humus? A nebo v Carpentru. No. Budeme teda dokraftit ten logger. Pak já vykraftím. Ano, logger. Už tak vypadá ten arborender. Ano, a logger to dáte takhle. Ta sekerka jakoby. A tam to je to, co vám sází stromky a ty kraviny. No a budeme potřebovat humus. Tady, počkejte, co to je to humus? Humus, ano. Takže. Třeba, dejme tomu. Pět tady toho. A dvakrát pět tady toho. Já si tady dojdu sem. Tady si to takzvaně zkraftím. Tak, doprostřed. A to kraviny a teďkom to je, teďkom tam je jenom hlína. Tedy nevím, jestli mám dostatek. Takže hlín máme taky dostatek. A to schválně rozstřetím. Tak, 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 32 moc málo. Tak co, tak 56 tak je moc málo. 60, 40, nevím. Tak. Kolik? 24, nevím. Tak asi tak. Dejme tomu 2x64, to si myslím, že bude stačit. A teďko mi to chtělo si vzít tady nějaký ty motory. Takže budeme muset jít na lávu prvně. No, takže v tomto díle půjdeme dokonce i na lávu. Takže lávu bych mohl jít do pekla. Posekou. A jo, keny tady nějaký mám. Do pekla nepůjdu, já raději půjdu do podzemí. Takže... Ergot, pavouček a kostlivec. Budou obtěžovat. Ale, jako nemyslete si, kamarádi, že o vás nic nevím. O
O tobě vím úplně všechno, skeletele, to nebyl bej. Tady zjebutelně moty. Jsem teda řekl nespisovně sice, ale... to je unavující, musím si dát méč aspoň. Ajaj, ty mrcho jedna! Co s tebou vyřídím? Co si to s tebou nevyřídí, noč? Ach, já jo. Ježiš, ty budeš chodzat do té vody? Ty jsi ale noob. Zbiju tě. No jako, ještě teďko mi budeš dělat, že tě nezbiju. Ty pitomče. Hele, káva se tam takhle vyresetuju. Tak, koukejte už. No a výborně. Jsem omylem udělal, protože jsem našel na to blbýho skeletona, tak jsem to restartoval. Tak, kolik už natáčíme? 31 minut. Wow. To je skoro už konec. Bych mu skončil. To určitě si nebudeme koukat na takhle dlouhý videa. Stronghold. A já teďka tady někde je láva. Kde tady takový pěkný jezírko. Tou červenou tekutinou. Myslím, že snad tady? Jo, tady je. Ne? Jo. Tady. Ano, vidíte? Tady je taky pěkný jezírko. S lávou. Ne! Něco mě honí. A nedohoní mě to. To se mě snaží chytit. Má, jsem rychlejší. Takže toto video dám pochopitelně na kanál Hagrid 6000 a dávám tam nějaké ještě poznámky a něco jde za mnou. Co mě chce pro... Ty skeletone! Te smůlu, hoši. Aha, nemáte. Ale máte. Po schodech klidně můžeš jít, ale já pak udělám takový zázračný kouzlo. A můžu nechám na. Tentokrát to nebude, že se zase přepnu, tentokrát to bude, že já dám rychle den. Jseš ty nube. No, výborně. Jde mnou. Puťa. Tady jsem. Hele, koukej. No tak. Nebo můžeš do toho portálu, jestli se ti tam teda bude chtít. Já ti tam takhle, ti tam. Tak co pak, hochu? Ty nepůjdeš nahoru? Nepůjdeš nahoru? Doufám, že teďko neudělá creeper. Bum! On to totiž rád dělá. Hele, se nějakej noob tam je. Oh, víš, doufám, tady 33 minut. Oh. Takhle. A nabídí tam z, výborně. A jdeme na akci. Já nemám logger. Oh my god. Rychle, kde je ten logger? Můžu ho najít. Ne! Oh můj bože. Ten logger, kam se to hergot ztratilo? Neříkej, že mi to někdo ukrad. Ne, 5 diamantů. Aha, tady je zbytek. A nevím, třeba rozboráme ty blbý včelíny. A postavíme si to tady. Takže tohle. Tohle. A nevím. A myslím si to tady jakhle postavit na tý... Tak. Tak. Takže semka naházíme humus. Potom si dojdeme pro sazenice. A ještě pro ten Steam jeden. Co mám pro něj lávu. Si dojdeme pro jeden. A nebo radši dva, nebo radši tři. Ano. A to přemístím všechno. A dojdeme si pro nějaké sazeničky. A máme video 40 minut. Kdo to schrnu.
Jo. Tak. Ano. A ještě truhlu nějakou. Určitě tady můžu vrátit různé suroviny, které jsem nespotřeboval. A můžu si z nich udělat ty truhly. Jedna truhla nám doufám stačí. Ale jedna truhla nám stačí a já pak to rozšířím o nějakou automatiku. Má třísk s sebou vozem. Tak a tu truhlu dáme nad logger. Zemka hodíme. Sazenice. Ten humus takhle nám na půl. A uděláme tady někde, nevím kde. Dva. Aha, takže to nepůjde. Takže to taky nepůjde. To odkopeme. To doufám už teda půjde. No jo. Poskopeme to. Kopeme to, tady uděláme. Děláme. Tu. Tak. Jedna. Ne. Druhý. Klíčkem otočit. Tak. A to obkopu, a když jsem našel železo. Si natěžíme i to železo, a se ho vykopu. Máme ještě jednu trubku. Co si mi to teda povede. Tak já ten jeden. Takhle ten jeden hodím. Tak. Takže. Každý ho dáme. Jen kousek lávy. Tak. A každý mu dáme páčku a nahodíme. A šplhám. A doufám, že už to aspoň něco začne dělat. O. A už to někde už to... Jo, tady už to začíná zavět humus. Takže... Taky lávu. Tak. Lávu. Lávu. Nahodit. Můžeme to tady nechat. Dosti dlouhou dobu běžet. No tak teda pro tento výjimečně povedený díl se s vámi loučím. Mějte se hezky. Čau čau.